Dobrý den, pane prezidente. Tak jsme se dočkali. Vláda nám prozradila, jakým způsobem chce uvolňovat ta tuhá nařízení, kterými svazovala biznis, ale ta odezva je taková, no řekněme, zdrženlivá. Vy k tomu máte nepochybně důvody k té zdrženlivosti. Dobrý den. Ano, je to opravdu tak. Na jedné straně jsme se dočkali, na druhé straně máme výhrady. Já začnu takovou tou hlavní výhradou a ta se vlastně týká netransparentnosti teďkon už těch doporučení epidemiologů, protože my hlavně máme výhrady k tomu, že to rozdělení do těch 5 etap odpírání obchodů, provozoven a dalších věcí až do 8. června připadá hrozně konzervativní, dlouhé, zbytečně dlouhé, ale představitelé vlády nám říkají, že to je proto, že epidemiologové na ně tlačili. Na druhé straně jsme dneska země, která má všechny ty data kolem toho koronaviru, jakkoliv to vůbec nechci zpochybňovat a zlehčovat, tak obzvláště ve srovnání s celou řadou zemí i kolem nás, jsme na tom relativně dobře a dneska pan minister zdravotnictví ráno ohlásil, že nekontrolovatelné šíření viru už není možné, že to jsme zvládli, když třeba počet těch nemocných ještě bude mírně stoupat, ale že už pomalu se blížíme k tomu srovnání té křivky, jak je mu následně poklesu. Já potom musím říct, že když na druhé straně máme takhle konzervativní program uvolňování těch restrikcí, tak začínám docela razantně chtít a tady to teď nemůžu odpovědět, ale mohu slíbit, že to budeme požadovat, aby i ty epidemiologové udělali ty svoje modely a ty svoje informace transparentními pro širší veřejnost. Veřejnost jim 4 týdny věřila, ale myslím si, že teď by měla být větší transparentnost. Tenhle ten požadavek zaznívá vlastně opakovaně. Abychom se mi dozvěděli, z jakých parametrů se odvíjejí ta konkrétní opatření a to zatím nemáme. No ale to je jedna věc, doufejme, že se to brzy stane. Druhá věc je, co se opravdu schválilo, co už bylo zveřejněno a v jaké podobě. Už se v tisku, a i vy sám jste o tom hovořil na tiskových konferencích, objevila celá řada absurdit, které to provází, tak zkusme jmenovat aspoň některé. No, já je tady mám, asi všichni už znají, to nebudeme opakovat, že vláda zvolila cestu tedy 5 etap, z nichž to poslední otvírání by bylo 8. června. První etapa v podstatě už probíhá, byly otevřeny hobby markety ještě před Velikonocemi, ale to je první absurdita. Otevřela se v podstatě velká prodejní plocha, i o Velikonocích tam lidé byli poměrně často, i když myslím, že Češi byli velmi disciplinovaní, nosili jsme roušky i po lese, já jsem toho byl svědkem. Na druhé straně to byl signál, po kterém přišla sprcha, protože včera v tom rozhodnutí se řeklo, že naopak nákupní centra, která jsou svojí velikostí a koncentrací lidí asi srovnatelná, se budou otvírat až té úplně poslední etapě toho 8. června. To je první, jak si chceme pár příkladů absurdy. Druhá absurdita je, že povolilo se otevřít tedy v různých těch etapách podle typu v živnosti, se povolilo otevřít prodejny do výměry 200 metrů čtverečních. Ovšem, když máte takovou úplně stejnou prodejnu na ulici, jak ji otevřete, a když ji máte v nákupním centru, tak ji otevřete až za ty 2 měsíce toho 8. června. A to už mě připadá úplně absurdní. A za třetí říkat, že v tom na chodbách nebo v těch prostorech, ne obchod konkrétních krámů, se zhromažďují lidi, kteří tam chodí tím nákupním centrem a že to je zbytečná koncentrace lidí, tak daleko větší ve stejné nákupním centru. Je v tom Albertu nebo v té Bile nebo v té prodejně potravin, které byly vždycky otevřeny. A tam je největší koncentrace. To je další věc. Pak bych řekl něco, co se týče restaurací, zahrádek. Fajn. Ale nic se neřeklo o rouškách. Třeba v našem návrhu my jsme dokonce sami přiznávali, hele, dokud se budou nosit roušky, těžko otevřeme restaurace. Fitness. My máme asociaci fitness, fajn, bude se otvírat 11. května za měsíc, ale šatna se nesmí otevřít. A to znamená, nesmí se ten člověk převlít, smí se převlít a tak dále. A takovéhle drobností, kdy, jak já říkám, čerty v detaile, je tam celá řada. My tu vládu asi známe, že jo, i naši členové, věřím, že znají už naše prohlášení kritické, ale současně říkám vládě, já rozumím tomu, když budou ty epidemiologie transparentní a ukáže se, že to můžeme třeba změnit a trošku posunout dřív ta otevírání, tak berte tuto kritiku ne jako kritiku absolutně, ale jako konstruktivní a hlavně bavte se s náma, protože naši členové jsou ti, který ten konkrétní biznis a jeho problémy znají nejlépe. To mi právě připadá, že
Některá ta opatření svědčí o tom, že příslušní ministři asi nikdy nebyli ve fitness centru, příslušní ministři možná nebyli ani na jiných místech a nebo nějakým zázrakem dokážou pít přes roušku. To jsou věci, které by se přece daly poměrně snadno během krátké doby vyjasnit s těmi, kteří tu zkušenost mají a provozují to. Čili ani na úrovni těch konkrétních společenství, které zastupují ty, který biznesy, se žádný kontakt tohle typu nepěstuje. Tak my s vládou a s ministry mluvíme každodenně třeba několikrát, ale nemá to žádnou organizaci, žádnou formu. Třeba bavíme se o spousta jiných věcech poměrně často, ale třeba tady my jsme měli jeden návrh, vláda to udělala úplně jinak a konec konců, že se nechtě bavit třeba se mnou jako s prezidentem komory, to mě nakonec nevadí, ale ať jdou za tím konkrétním společenstvem, se s nima baví. Oni jim často třeba i píší nějaké dopisy, oni se s nima s některými i bavili, jo? Ale potom je z toho stejně takový divný kompilát, kdy celá ta společnost, nejenom podnikatelé, na jednu stranu jsou rádi, že díky tomu se jim zdá, že už je světlo na konci tunelu. Na druhé straně z hlediska konkrétní realizace provozu to bude hrozně těžké. No dobře, tak pojďme se posunout k něčemu, co nás v nejbližší době čeká, a to je jednání Senátu, kde se mimo jiné bude hovořit i o těch posunutých nájmech, což je samozřejmě věc, kterou spoustě lidem můžeme pomoci na druhé straně, ale je ta druhá strana mince, spoustě lidem to způsobí vážné problémy. Myslím ty, kteří pronajímají. Vy jste přišli s nějakými návrhy jako hospodářská komora. Máte v Senátu někoho, kdo by tahle ta stanoviska mohl podporovat? No, samozřejmě Senát je až ta předposlední instance, poslední je pan prezident, ale ten buď podepíše nebo nepodepíše. No, jsme z toho nervózní, protože my máme spíše představu, že by se mohlo to řešit úplně jinak, ne odložit, ale úplně zrušit teda platbu nájemného a kompenzovat. To znamená, že by třeba něco opravdu zaplatil ten nájemce, něco by prominul ten pronajímatel a na něco by přispěl stát. Tak je to, myslím, v Dánsku, v Německu. U nás jsme zvolili model, že se to odloží, ale jak říkám, za, já nevím, půl, tři čtvrtě roku podnikatel, který bude mít obrovské problémy s cash flow, třeba ještě dva roky, když stejně bude muset zpětně ten nájem doplatit, tak to pro ně může být smrtící. A ten pronajímatel, který se teď dostane do velkých problémů se svojí bankou, no tak pak mu moc není platný, když dostane za tři čtvrtě roku to nájemné, kdy už třeba vůbec nemusí existovat. Jako mrtvýmu zimník. Jako mrtvému zimník. Tak doufejme, že to dopadne lépe. Určitě si to řekneme příště. Naschledanou.